po roce na místě činu v Jablonci nad Nisou, JBC Forecross Revolution 2016, naladěná trať, podle mě rekordní účast diváků, všichni se to parádně užili, tak pojďte na to s náma mrknout. So standing here in JBC, you know, for me this is the race of the year. It's for me the best track in the world, literally, and the crowd is completely nuts here. So I'm really looking forward for today's racing, and I hope we can bring a good show. Jsou tady kluci z různých disciplín, bikrosáci, forkrosáci, jsem tam nějaký kluk ze sjezdu, proto je ten závod tak výjimečný. Ale kdo má nabroušený nohy, tak ten bude vyhraje. To je prostě JBC Revolution. Grab your balls.